bylo ragtime. Ragtime byl styl, který se hrálo na piano kolem přelomu minulého století. Největší skladatel byl Scott Joplin a já jsem přepsal skladbu. Ragtime byl žánr, který se vždycky hrál na piano, ale hodí se k tam takový 12. strunový struny a basový a melodii dohromady, tak jsem to přepsal na kytaru. Je to náročná skladba. Maple Leaf Rag. Ragtime is one of the ancestors of jazz too. Scott Joplin wrote many beautiful syncopated rags, combining African syncopation and European harmony. All piano music, and I transcribed this for guitar. Maple Leaf Rag. Thank you.